Zdravím z přírody ještě jednou dneska. Mám tady s sebou ještě jednu věc, mimo toho barangu, který byl na předchozím videu. A sice nůž, který jsem viděl prvně. Prvně jsem se ho všimnul na videu Davida Kočího, který ho ukazoval na tom svým posledním videu. Je to asi týden nebo deset, nevím přesně. A zaujal mě, protože se mi líbilo docela ten tvar, líbilo se mi to pouzdro a líbila se mi ta cena, protože ta byla jakoby určitému párangu zase vyloženě směšné. Je to tady ten nůž, možná někdy už víte, o co půjde, už jsem ho viděl, potom ještě jsem sjížděl některé stránky, tak jsem ho viděl, myslím, od někoho ze Slovenska, že ho taky ukazoval už dřív. Nožek se tady u nás prodává už asi, já nevím, jestli dva roky, nebo druhý rok, abych tak řekl, asi dva roky spíš. A sice je to nožík od firmy United Cutlery. Je to vyrobený v Číně, ale já si myslím, že ta firma je americká. Jo. Nejsem si jistý úplně, ale jak jsem tak hledal, tak myslím si, že je to firma americká. Má to i čínskou cenu, jo. Dá se to pořídit okolo 900 korun, prosím vás, ten nůž. Vemte si jenom to pouzdro, jo. Já začnu pouzdrem, tentokrát před to mi na tom uchvátilo. Já nejsem příznivec nějakých překombinovaných pouzder, kde je toho 1001 věc na tom. A měl jsem rád, nebo i jsem mi vyráběl jeden čas na Falkny Venef jedničku, tady ty na to horizontálně nošení. Tady to je udělaný na suchý zip, jo, teda má to ty zemínky, dá se to vytáhnout. Má to dvojitý šef tady, jo. A prostě je to pravá kůže, jo. Pravá kůže, já nevím, já jsem prodával ty pouzdra za 600, za 700, tu ty kombinované za 600, za 700, jo. Více za 700 to určitě nebylo. Byly teda trošku jinak dělaný malinko, ale měli jednu věc, který tuto nemá, nebo má to a nemá to zase moc dobře dělaný. Kdybyste to chtěli nosit jako na opasku, tak vám to potáhne strašně dolů, protože tady přesahuje velká plocha a velká váha hlavně, takže to bude padat, jako není to příjemný. Dá se to nosit takhle na nějakým popruhu, to už je něco jiného, jo, to už je v pohodě. Jo. To by se dalo, ale když byste to chtěli nosit na opasku, tak vám to poleze prostě takhle dolů, bude padat, protože to je jasný, když se na to podíváte z fyzikálního hlediska, že jo, to prostě padá, jo. Ale jinak je to pravá kůže, já říkám zrovna znova, že opravdu jako to se mi na tom líbí, že jako to není nějaký ten jako šunt. Takže to je pouzdro, jo, má to tady závěs na opasek, takovej normální, nevím, 5 cm, možná víc. Prostě na klasický opasek, drží to tam, to ukážu ještě potom, to je jasný. Jinak nožej, která má, je vyrobený z materiálu 1095 uhlíkovky, to každý zná. Na první pohled to má Škandy výbrus, ale na druhý pohled to má fazetku takovou malinkou. A ještě na třetí pohled, což nikdo, myslím, z těch lidí, co to ukazovali, neřekl, když si vezmu naprostou plochu rovnou, tak no to je vidět, já to vidím od pohledu, ale zase si plochu, tak ten výbrus je dutej, jo. Ne je moc, ale je prostě dutej a má malou fazetku, takže já nebudu lenit a vemu to na šmirglech, aby to bylo Skandy opravdu, protože ono to je řezivý velice dobře, ale nebudu to brousit jinak než Skandy výbrus, to nemá cenu na tom nějakou fazetku držovat, protože je opravdu malá, jo. Takže čepel má 10,5 cm, 11 cm, 11 vlastně takhle, no 11, kecám, 11 a 13,5, což je docela dost, má ta ručka. Má zajímavý tvar, ručky máme buď, když má někdo dlouhý prsty, tak je dobrý, když ta ručka je baculatější, pochopitelně, když má někdo dlouhý prsty. Když má někdo širší dlaň, což já nemám, já mám spíš ty prsty dlouhý, tak zase je to dobrý, když je takhle dlouhý. Je to dost dlouhý, jo. Vidíte, že moje normální ruka z toho kouká ještě nějaký 2,5 cm. Ale nevadí, protože dá se s tím řezat v pohodě. Dá se to tady potom, když to sjede dolů, takhle, kdyby se dal řemínek s tím, jakoby, no, sekat. To je silný slovo. Prostě osekávat něco lehce, jo. Tloušťka je asi 3,5 mm, 4 to nebudou, ty čepele, a váží to 188 gramů, jo.
Ručka je z nějakého ořechu taky. A tady je jedno ale, je jediný na tom noži, že ta ručka je menší než ten řáp, jo, o malinko, takže to tady je cítit. Všude po celém obvodě. Já si myslím, nechci to tvrdit, ale vyzkouším to, že to je prostě seschlý. A já to ponořím na nějaký čas do voleje lněnýho a uvidím, jestli to trošku nabobtne a srovná se to, protože já takovýhle přechody vydávám u nožů, který mám ve sbírce a 2-3 roky na ně nesahnu opravdu a vyndám je, tak mají tady ten zoubek taky, jo? Takže dalo by se to nějakým aspoň trošku zmenšit, neříkám, že to úplně srovnat, ale mohlo by to, protože ono to nějak extra nevadí, ale to tam cítit prostě, jo? Je to vytvarovaný vlastně ve dvou směrech, ve třech směrech, no dá se říct i ve třech směrech, hlavně takhle tady z té strany. A tady, no je to taky probraný, jo, takže ale říkám, jako je to zajímavý tvar toho, jo, to se nechá držet dobře se to drží a za 900 korun, okolo 900 korun nůž pro někoho, kdo to má jako opravdu jenom nástroj, tak si myslím, že se to vyplatí, jo, protože já s tím říznu jenom takhle, nebudu s tím dělat nějaký, já s tím potom budu víc řezat, až to udělám to skandy. A víte, že to řeže jako v pohodě. Jsem vybral nejlepší. A já to nemám zapřený, kdybych to zapřel, tak to se bude líp. Ale jo, řeže to prostě i takhle dost solidně. Silově zkusím tady. Je to takový, je to Explorer, Bushcrafter, no, nevím, co to tam je ještě za název, Bushmaster, ne Bushcrafter, Explorer, Bushmaster, takhle ano. Je to zabalen v takový krabice pěkný a jak říkám znova, s pouzdrem takovýmhle za 900 korun kudla si myslím, že jako není co řešit pro ty, co se mi někdy ptají, jaký nůž si pořídit. Udělám tlouk, ale nevím, čím tam tlouknu. Nemám tu nic, no to je jedno. Neudělám tlouk, nevadělám si ruku, ale zaštíplo se to kousek. Pro lidi, kteří se s tím chtějí třeba pohrát taky, tak dá se ta ručka je, tam bych na ní asi ani nesahal vůbec, akorát bych srazil tady ten, trošku potom, až se to bude brousit, to dutý ostří, dutý výbrus teda, protože opravdu, když se to položí na to, tak to půjde, mám s tím zkušenost, bude to jako fík, no. Takže to je nožík od firmy United Cutlery, která většinou dělá takový, co jsem viděl, takový fantasmagorický sekací, rezací nástroje. Myslím si, že v nějakých těch filmech to bylo, myslím si Pán prstem, to bych kecal, ale tu je hodně takový sympatický nožík, který opravdu je do lesa, do přírody, na cokoliv, takový EDC do přírody. A jak říkám znova, pokud to budete chtít nosit klasicky, tak v pohodě jasně, nebo pasek, víš, bude vás to trošičku rejpat malinko do žeber, ale malinko opravdu jenom, jak koho a jak se kdo bude hýbat. A když to budete chtít nosit vodorovně, tak to bohužel jako se mi zdá dost, že to padá na hubu, spíš bych za to třeba dal nějaký Firesteel možná, nebo já nevím. A jinak teda dobrý to bude asi na popruh na ruksak, protože tam to nebude vadit, to rozložení té váhy. Takže ještě jednou nožejka. Těším se zase u dalšího videa. Na shledanou.